Sobiesky, společnost České dráhy linky X4 ze směru Vín Hauptbahnhof přijede k nástupišti číslo 1, kolej 3. Vlak dále pokračuje ve směru Bohumín a Gdyňa. Pravidelný odjezd 11 hodin 2 minuty. Delayed nearest train number 1, 04 Sobiesky on the company České dráhy 9F4 from Infobando. It's now approaching platform 1, track number 3. This train is introduced to Kobe and Fea Luna, J.U.H. and L.G. Stanice Ostrava, hlavní nádraží. Zpožděný vlak Eurocity číslo 141 Ostravan společnosti České dráhy linky X1 ze směru Praha, hlavní nádraží, přijel k nástupišti číslo 1.
Vlak dále pokračuje ve směru Žilina, pravidelný odjezd 11 hodin 50 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.